Ahoj! No, nastal čas? Hele. Bože. Sníží! Krocíš. Toto má být úplně jako přito. Já vás vítám u dnešního videa, vlastně u prvního videa v roce 2021. Já doufám, že jste do nového roku vstoupili pravou nohou, že jste si užili ten přechod a budu jenom doufat, nebo budeme všichni doufat, že tenhle ten rok bude daleko lepší, než byl ten minulý. Dneska máme 3. ledna, což vlastně znamená, že máme neděli. Takže zítra Viktorka nastupuje už zase do školy, což je na jednu stranu super, protože už se doma nudí a zbytečně vymýšlí blbosti. Leo bude ještě stále doma, protože my vlastně zítra jdeme zase na kontrolu a budeme zase muset čekat na výsledky, takže uvidíme, kdy bude moct konečně do školky. Já doufám, že to bude brzo, protože ho už to doma taky nebaví a chce za kamarádama a tak. Já teď jdu nakoupit, máme před obědem, takže ještě zajdu rychle nakoupit něco k obědu. Nemáme vůbec žádný ovoce, takže jedu něco pokoupit. No ale taky bychom hlavně dneska chtěli sundat už vánoční stromeček. Já vím, že nebo vždycky to dodržujeme, že ho sundáváme až na Tři krále 6. ledna, ale vzhledem tomu, že je neděle a toho 6. je až ve středu, tak mi přijde jednodušší to sundat teďko. On je ten stromeček už jako dosluhuje. Ale sundáme stromeček vlastně dneska, ale zbytek ozdob a výzdoby sundáme asi až v úterý. No a tatínek tady zatím dodělává oběd, zatím co já jsem přivezla nákup, tak to musím uklidit ještě. Pozor, tady je linko. Rychlovka, jo. No a máme tady dejlinku. Veď. Hmm. To jsem na tebe zvedavá, Vicky, jestli sníš teda dvě. Snad tady tu jednu velkou. Děkuji. No, ježišmarja. Teda kolovej. To je velká. Cože? Sundám, co to děláte? To je madulínu. Zkouším on. Jo, to je ten, jak se tomu říká? Hrnčí. Český, no něco. Ty nejdřív dojezd ten oběd, konečně. Zapni to, prosím tě. Co? Zapni to. Toto má být úplně jako přito. Musíš toho udělat ten hrnec. Přines, prosím tě, oslyšku. Uslyším na to. Jo, vej, to jsem na to zvědavá. A cože to budete dělat hrnec, jo? Aby maminka mohla... Tady ten. Tady to. Jo, misku. Tady to musíme, misku. Misičko, čutorku. To jsem na vás zvědavá. Hlavně, abych se nezadělal, protože nevím, jak to půjde umět. To jsem na to zvědavá teda. Nejlinko si taky na to zvědavá. Co? To bude to jedno, veď. Jo, vej. Takže co? Jsem tady to musela přinést. Když tady máme ten. Hele, ty, drž kůj. Na zdraví. Dělej misku. Musí toho být hodně. Já chci taky. Teda zmečka to dá to do té vody. To nebude fungovat, to si bych řekla. Tak myslím, že jak je to plastový, tak to zkus to pustit. No prosím tě, táto! Tady. A to je jako mistička, jo? No, to táta udělá, ne já. Aha, myslíš, že to udělala ty? Ne, my společně. Nech to, nebo to... My společně. Aha. Na čaj, jo? Vyště, ahoj. Skoro azijská. Mhm, azijská.
To jsem na to zvědavá teda. Odřízli jsme to strunou, veď? Teď už si to vykinká akorát. Tati, to... my co? Vybarví. Vymaluješ to. Tati, tam ten oranžový. Ale to je moje. Tady máme pro změnu závody tady jakýchsi automobilových prostředků. Počkej, tak, maminka. Čím větší racho, tím lepší. Počkej, já jsem mám ještě neříkat teď. Ahoj. No a nastal čas? Hele. No jo, jdeme... nezapálíme. No nezapálíme, ale jdeme sundat ozdoby. Ne. No, musíme to se s ním jenom kvůli tady tomu dni. No, kvůli tady tomu dní. Kvůli Ježíškovi, ne snad. No, tady nám už úplně padají dolů kuličky, větvičky, všechno. Ne. No a je to už úplně jako suchý, i když tam je voda, tak už je úplně jako vyspalý. No, takže je úplně suchý, no. Tak to nedělej, Vicky, ať to tady neto. Moc nepadá, jo? Je úplně suchý. No, tak tady máme připravený krabice. Ježíšek, kde zachrání Vánoce? Tak jenom uklidit, já ti zachráním taky Vánoce, ty. Kecala. Asi tak jako ten loňský, který máme pořád na zahradě. Jo. No, nevím, co bys si s ním jako chtěl dělat? Co s ním můžeme dělat asi? Nevím, tak... No tak to můžeš, no. Jak ho tam odvezeš? Čím ho tam odvezeš? Já myslím, že transit nestartuje. Aha, takže s ním zase přejdete domů. Jo, dobrý. Nebo do zoologického, nebo do zoologického. Ne. Normálně toto. Dobře, když mu rozhádala, ona se mohla ten kompost. Obecný. OK. Tam akorát zvedala jeho. Já mám ho podržet a ty si ho dole to. Nějak víš co. Malý dveře. Já radši bych ho položil a... To by byl jenom schodil a kdo by tak. Já mám košťálku. Tu záclonu. Nějak nepotrhalo. Jo. Abych ji nějak nepokazil. Počkej. Nebo já jsem potrhneš. Můžeš. Jo, daj. Bože. Hů, sněží. Krocíš. A je pryč, pikinka nám tady do toho kráka. No,
A je to. Ještě stíháš. Ještě stíháš. To stíhám. Pohodím do toho. Pohodím do toho. Do sušičky. Pohodička. Takže tady máme už uklizeno. Zase za rok. Z legrace jsem řekla, že budeme mít příští, nebo ne příští rok. Tady ten rok, že budeme mít ten umělej. Aby z toho nebyl takový bordel. Ale moc se to nelíbilo. No, ještě tam přesunem ten ten běžecký pás asi. Jako úplně se mi tam jako nehodí, ale já ho nechci mít tady pod těma poličkama. Tam to na mě působí hrozně blbě. No, tak děti mi tady udělali kafe, já už mám skoro vypitý. Já jsem ti ho udělala. Ty jsi mi ho udělala, jo? Jo, a pardon, já nemůžu vylejzat. Oho. No tak ahoj. A tatínek jim tady takhle udělal bunkr. Čau. Tohle... Cože? Sami. Sami. Naše! Dejlinka. Já tatínek říkal, že když jsme teda přišli takhle od dětí, že si něco pustíme. Ty jsou teda v bunkru. Já nevím, co teda. On je tak jako provizorně. A to mám ty mincory. Tak to půjde. Na tebou je ovladač, prosím. Tati, na druhé straně lásko. Taky děkuju, děkuju prosím. Pěkně, vůbec. No a já půjdu dělat za chvíli véču. To bude. Nevím právě. Pěkinka ti musí pomoct, má to v tom úkolu. Uh-huh. Tak mi pomůže, uděláme véču. Uvidíme. Haló, pane Mikuláši, pojďte se sem ukázat. Takže byl čert a teď už je Mikuláš. Tadá, za chvilku bude anděl. Mě tak si představ. Já jo. Schválně mě brž, takhle by mi byla vidět ta druhá brada. No. A nejenom, že hárá naše Dejlinka a Dejzinka, no. Ale mám uvolněný hodinky. Ale hárá taky. Ale začala hárat i Safi. A Natálka psala, že Malina a Kerry zatím ještě teda ne. Ale že Safi už je velká holka. Přesně vyspojit. Jako domažené, tady tady hodně věcí. Jeden Mikuláš mě poslal jsem do pekla, pošleš mě domů. Počet hvězdiček. Jedním z nejvíce sporných rozhodnutí Diany a Jacksona bylo to, že to nebyl Mikuláš. Tyvano, namazaný rohlík. Ty máš ještě úkol od paní učitelky, veď? Co máš za úkol od paní učitelky? Pomoc večeři mamince. Mamince, pomoc večeři. Tak budeš dneska mazat rohlíky, jo? Něco tady proběhlo, nějaký stín? Čau. Budeme mít to, čokoládu nebo sír. Ne, žádnou čokoládu, sír. Co? No, Honzik šel teď vykoupat děti nahoru. Já jsem se vrhla na přípravu jídla, protože jestli mě sledujete na Instagram, tak už to víte, já jsem se tam o tom rozepisovala. Tak jsem si dala předsevzetí, ale takový jako cíl na tady ten rok, že začnu pravidelně jíst, což je u mě velký jako problém. Proto vypadám tak, jak vypadám, ale rozhodla jsem se, že si budu prostě každý večer připravovat jídlo na další den. A bych se pak třeba nemohla vymlouvat prostě, že nevím, co jíst, nemám co jíst a tak. Takže si to budu všechno připravovat den předem. Takže teď jsem se vrhla na přípravu, a teda na zejtřek. Tím jsem si tady udělala takhle dvě porce tagliatelle, linguine. Linguine s mořskýma plodama a bazalkovým olejem a tak. A tak tady mám dvě porce takhle malý. A ještě si udělám něco k obědu, že jedno budu mít na zítřek a druhý asi na další den. Akorát se bojím, aby mi to vydrželo v lednici teda trošku jako. Právě přemýšlím, jestli se mám hodit do mrazáku, jenomže se mi zase nechce. Tak nevím, snad to vydrží, no. K na snídaně jsem si tam koupila skyr. Mám jich několik, právě proto bych se musela dělat snídaně. A ještě si udělám teda nějaký jídlo a pak začnu připravovat nějaké občerstvení na večer. Když si dáme
dneska jako jedno hubky a asi víno a něco dobrýho. A zítra už hezky pojedu jako pití a pravidelnost. A tak. Jo. No a Dejlinka mi tady dělá takhle společnost. Hej Dejlinko. Co? Jsem jí trošku střihla, ale jenom trošku, má to teda jak hovátko. Aby byla hezká pro ženicha, viď? Aby byla hezká. Tak vidíme, snad se nám to povede. Tada, já už mám na zítřek teda hotovo. Tady jsem si udělala jenom takový lehký salátek s balkánským sýrem, cacikama, olivama, nějakou zeleninkou, ještě jsem si tady dokrájela zeleninu, aby to dohromady dalo víc jak půl kila. A teda tohle a ten skyr budu mít zítra. Tohle teda budu mít asi pozítří, ale furt jako nevím, jestli mi to vydrží v ty lednici, ty mořské plody, já se bojím, že ne. No, snad jo. Děti už jsou vykoupaný. A jdu spinkat. A mají i připravené věci už na zítřek. Řadikinka zítra jde do školy, my jedeme na tu kontrolu. Ano, do postýlky. No tak mi něco řekni. Protože zítra jde Viktorka do školy. A někdy se můžeme tady koukat. Někdy jo. Pátek jedeme babice. To ještě nevíme. My musí babička zavolat nejdřív. Pátek. A nebo večerče. Můžeme koukat na tu včelku Máju tady. Hele ty včelko Máju, do postýlky a jde se spát. Hele, srovnej to, co spadlo. Tak, zelenou. Dobrý. Dobrou noc. Tak šup. Paf, paf, paf. Je, e. Tak čus. Těší zítra do práce, veď? Po dvou týdnech. A ani si mi nenatáhl tu kotelnu a ani si mi nezaspároval ten záchod. Ale odpočívali jsme spolu. No, odpočívali. A právě jsme spolu čas. Já vím, no. No, chceš snad říct, že jsem tě zanedbával v něčem? To určitě ne. Tak vidíš, trávili jsme spolu čas. No nic, já musím pustit tu Dejlinku dovnitř. Staré gatě. A hlavně tady musím uklidit ty bramburky, prosím tě, odnes to. A radši i ty skleničky. To je včera se nám stalo, my jsme mám šli dělat... Mám odnesit ten slaný kanamář. Radši to všechno tady odnes. Protože včera jsme šli dát děti spát. Já jsem tady měla v misce bramburky a přišli jsme a už tady nebyly. A dneska celý den prdí. Ale jakože... Že i táta tady chodí takhle. A to je co říct. No, takže tak. No, tak jí sem pouz, dáme jí ty gatě. Jdem spinkat. Jo, to je taková to. Dewey je tady. No, dostane tě. A my budeme se taky spát.